Michale, máme za sebou skvělou hokejovou sérii, ale s hořkým koncem. Je to pro tebe zatím nejtěžší tady ve Spartě, co jsi tady zažil, vzhledem k tomu průběhu série i celý sezony? Jo, tak je to obrovská škoda. Vlastně vedli jsme 3-0 v sérii, když bylo to 3-0, ale Třinec strašně kousal v těch zápasech a potom nás dotáhli, dvakrát jsme byli blízko toho, aby jsme tu sérii uzavřeli a nepovedlo se nám to. Je to o to těžší, že pro nás dělala ne dneska minuta, ale dvě desetiny v Třinci. Zlomilo se to asi tam možná? Tak nemyslím si, že se to tam zlomilo. Jeli jsme sem a věřili jsme, byli jsme odhodlaní. Sedmý zápas nebylo to, jako, že nevím, že jsme prohrávali 3-0 a šli jsme do toho, byl to sedmý zápas a chtěli jsme zvítězit a bohužel se nám to nepadlo. Ty tady zůstáváš z pozice kapitána, já vím, že to je hořký, já se to blbě hodnotí, ale cítíš, že ten tým je zase o krůček dál, protože opravdu bylo to lepší než ty předešlý sezóny, ten tým je opravdu silný, bohužel to nestačilo, ale přišlo mi, že ty výkony byly konstantní celou sezónu, i v play-off jsme hráli skvělý hokej, takže to je dobrý signál asi do budoucna. Tak hokej, sezóna proběhla celkem dobře, ale tady ten závěr samozřejmě hořký a Chtěli jsme postoupit do finále a ten cíl jsme bohužel nesplnili. Co mě takhle napadá, jedna z věcí, která nám úplně nešlapala celou sezonu, byly přesilovky. Dneska jsme si zase nepomohli. Bylo to třeba to rozhodující, proč jsme Třinec nepřetlačili? No, tak... Jo, dali jsme dneska jednoho góla. Samozřejmě mohli jsme jich dát víc a říkáš, no, ty přesilovky nebyly úplně optimální celou sezónu, ale o toto oslabení ty kluci, co hráli, tak byli obětaví a to nám pomáhalo trošičku nahradit tu přesilovku.